Nejznámější hity v českém znění s Michaelem na Kissu. Posloucháte polední karaoke, poslední tři kousky se tady do pátku dáme a dneska velká podsta 90. letům. V roce 1994 tohle vtrhlo do světa a byl to mega hit. A pojďme si to dneska dát v českém znění. United, Prince Ital Joe a Marky Mark na Radio Kiss. Možná, že jednoho dne budeme sjednocení a naše láska nebude rozdělena. Možná, že jednoho dne budeme sjednocení a naše láska nebude rozdělena. A jeden všichni! Možná, že jednoho dne budeme sjednocení a naše láska nebude rozdělena. Možná, že jednoho dne budeme sjednocení a naše láska nebude rozdělena. Jestli byla láska věc, tak říkám, že peníze by si ji mohli koupit. Boháč může žít a chudák zemře. Jestli svoboda byla věc, tak by udrželi na zemi. Štěstí by bylo hojné, jednota by byla dávná na hladový národ. Ano, jsou hladovějící lidi, kteří jsou duševně zmrzačení. A člověk stále doufá, bojující v jižní Africe a mladí trpí v Dominice. Mír nám volající prosbu, vidím příliš mnoho dětí, jednoduše upadají v ulicích, je to škoda. V životě zemřeš buď kulkou, nebo zasáhneš nožem. Ale je, není způsob, jak jít, nemůžeš zabít dalšího muže. Prostě jako dostaň laň, můžeš bojovat dneska večer, ale musíme bojovat správně, nelze bojovat za laně. Všichni jedem! Možná, že jednou dojdem k sjednocení. Možná, že jednou nás oklopí láska. Možná, že jednou dojdeme k sjednocení. Možná, že jednou ve všech bude láska. Polední karaoke na Kissu. V českém znění účinkovali Michal Kavalčík a další. Michal Kavalčík. Každý všední den od 10 do 2. Na Radio Kiss.